Dobré. Chceme. Čau lidi, jdeme si zahrát šavármu. Jo, takže guys, bohužel znají tady s mým bratrem. A bratr to umí zvazit, protože je úplně Guys, já něco musím říct. S Belou to jdeme hrát. A s jejím bratrem. Tak jo. Já už jdu do toho stánku. OK, guys, takže my už tady jdeme. Bylo zase. Je zbrobe Luci a. Já jsem byla do trček, jo. Čau. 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 Tak dělejte něco. Tak uhni. To nejde otevřít. No, to nejde otevřít. A jo. Už. Já vím, jak se to dělá. Dobré, já to chci. Je taky. Já chystám na stol, guys. Ne? Já chystám to celý. Bro, Borec tady zapol rádio, nebo kdo zapol rádio? No, tak jsem zvedala, to řekl, že Luci a. A vypněte ho, to budou totiž potom autorský práva. Hej, tak já budu koukat na kamery, OK. A budu chystat torty. Hej, ne, Ela. Já budu dělat torty, bro. No, už dělej. Tak ať někdo přijde, bro. Já máš klinu. Ty máš tak málo, já mám 1 milion. Já mám 1 milion klinu. Je 3 miliony. To je. Koukám. Dívej se na ty kamery. Musíš počkat, až on domluví. Já vím. No, kontroluj se, Jonaši. Je v pohodě. Všej. OK, je v pohodě, guys. Takže Luci a budeš mu dělat tu debilní tortilu? Jo. Jako musíte dobře, chápete to. OK. Umíte dobře. OK. Vy to neumíte. Já ti dám tady číst. Dejte to tam někdo. Bro, Luci, a ty máš na hlavě nějakou šatovku. Co? To je jedno. Počkej. Hej. Bro, ty dejte tam. Tak jo, má to. On to ochutná a určitě se nám to hodí na zeď. Co dělá Borec? Hey, what did you do? Why did you throw it at the window? Sorry. Myslím, něco dělal špatně. Don't run. Help me, please. Přesně, jak Petr za ním běží. Komu je špatně? Jdu utřít, jo? Mám chcíp. Já to jdu utřít. Nebo co to bylo? A to bylo. Bombokat. Čekáme na dalšího zákazníka a počkejte, já se kouknu na ten manuál, nebo co to tady je. OK, kolik je hodin? OK, 11 hodin. Ve 2 hodiny? OK. Ve 2. Pro taky. OK. Koukni se. Je Borka v pohodě? Asi jo. Borka nemá oči. Ona má oči. Má. Jo, tak jo. Jo, dobrý, ona u má. mě se... Ale to vypadá v pohodě. Je to mě také vypadá v pohodě. OK. Tak mu to Vypadá udělej. po... Tak Jo, jí to udělej. Belo. Dej, co to děláš?
to roluju. Víš, co ty mi dal ten kebab, nebo co to je? Jo, dala. Borka. Ne, on přijde clown. On přijde clown. Nevíláme. Říct. Ne. On přijde clown. Slyšíte to? Jo, já to vidím. Jo, ono to nejde. Ale on na poslední chvíli, on k nám přiběhne. Jo, To zavře. já vím. On přijde. Ona se to zavře potom samo. Já to budu klikat. Ne, ona zabere. Ona chce okrást. Nejde. On může se... Jo, už zmizel. To nejde. A jo, už to. Kolik je hodin? 12, Dobrý. 15. Za 2 hodiny přijde nějaká inspekce a musím se schovat. Jsou nějaký influenci. Tak si budu určitě. Jo. Borka má něco na sobě. Na obličeji ne. Na nemá. Má pokud na její skráň. Okay, that's called Flavo. Right, let's order. Tam bude. Perfect. Would you like something to drink? 2 sodas. And make mine extra garlic sauce. That will be 400. Worth every penny if we survive. Zavírej. No to provedu. Já. No. Tak ty jsi Borka. Nezavírej. Co se s nimi stalo? Hej, co si provedla, bro? Nevím. Já nic. Oni odešli. Oni nechtěli asi. A už nám asi tak trošku povyrostla houba. Jo, povyrostla. A tak ještě malinko docela. A guys, pokud se vám tohle video bude líbit a pokud chcete pokračování, tak dejte like a odběr, že jo? Jo. No, jak bylo? On nemá hlavu. When shawarma, please. A jo. Make it warm. On nemá hlavu. On nemá. A pokud tady nebude 10 lajků, tak nikdy v životě už neuděláme další díl. Jo, jako. Vím, že máš hlad, Borce, ale to je nějaký divnej. Ukaž? Asi jo. To je dobré, to je dobré. Si ty sám vylezeš. A nějaký typek. 2 shawarma, please. 1 for my body. Proč mu zavřel? No. Pravda. Je v pohodě. Není. Je. Jo? Jo, je. Jo, je. No, není. Tam už je to úplně v pohodě. Ale nejde. Já tady nebudu všechno dělat.
Počkej. No, dál. Tady nějaké... Se tady furt pleteš, Jonáš. Jonáši. Ještě jednu. Ježiši. Tak ten téma. Počkej, nějaká diskotéka tady je asi. Jaká doplň maso? Jindo, doplň maso. Proč já? No doplň ho, ne? Here's your shawarma. Ježiši, já jsem se tě lekla, Dindo. Kdo proč? Ty jsi tam stála tady tak úplně, tak já jsem se tě lekla. Já jsem se nekoupila. Jo, tak jo. Jo. Hej, co to je? Ti useknu to ruku. Ne. A něco tak. Tak jo. Tak jsem věděla, kde teďka přijde. Nějaký nahý, ne? Ale je to nahý. A nějak šel divně. Everyone else eats trash. What's good? Got it. 300 for both. Není. Se kouknu. Však je nahej. Pro. Ještě k tomu. No, asi je divné, no, tak asi mu zavřu. Je ani nahej. Jo, to je divný. Jo. No, to má hodně nahej. Jo. Ale, bro, my musíme ve 2 hodiny. Tak mu zavřete, ne? No. Serious? I was about to pay and you shut the window. Next time you will do it for less. On vyrostl, no tak to je vaše vypadání, než můžete s námi. Bro, co je? Bro, teďka. Co? Tak, bro, bratr, to je tam kolik je? Bro, co? No. Je pátek. Tam musíme utíkat. Přijde inspekce. No, tak utíkej. A kam? Total 170. Nemusíme. Bro, pojď. Já jsem... že nám to vyrobí. Toho. Musím skovat. Za popelnici tady. Pojď. Tak on nesmí se na něho koukat. Ona otoč se tak na mě. Budeme se prostě normálně zlema. Já budu zde. Máme 2. Jsou někde le. Asi dobrý. Dám na Asi jo. Co je? Pro... Že jsem se teďka po... Bro, my jsme udělali zase další tu chybu. To
jen, no, to je v pohodě. A si beru rejku, kačku, tatanku a metky. One shawarma. Ježiši. Podívej se. An oldie. Teď dva vejím hamoní. Je v pohodě. Dobré, jas. Bro, však se, podívej se ze zadu. Tak to tam má boroborec. Bro, ze zadu je divnej. Ok, tak já mám zavřu. On se tady totiž prdl. No, A právě. se usral. Pokud nám teďka vyroste, Tak, Now even here we get nothing. tak nevím. do prči, tak to nic. já jsem teďka spadla z židle. Jsi spadla ze židle. Jo. Jo, dobrý. Já jsem Lucia. No, Čum, já lezu. Další typek. I work at the gas station nearby. Ježiš, co chce tam? One shawarma. ten kebab. Když si dáš noční viditelný, tak on zmizel. Já to nevidím. On takhle radši zavřeme. To mu zavřeno. No dobré, uvidíte, guys, co se stane, když nastavíte to pachtman sežere. Great service, really. No. Jde čuka. A jo, Jde čuka. čum pod ten stůl. To byl nějaký úplně Ale pípo. Já jsem se lekl. Čeho? Já jsem se lekl tam pod tím stolem. A nech to zrůst. Dáme. Ježiši. Tady je dobrá snajka. Já si jdu ten posledná nápěko. Ok, v pohodě, asi. Bro, proč máš na hlavě tam toho koně? Je to koní zase. Aha, jo, tak to je jedno. Nemám na to šavarmu, nebo co to je? Jo, Hej, Eliško, když jsme nevěděli bubsy, koupit mě mužský výšku. bro a pití. Jo, aha, jo, myslím, že ty konec. On je tady. Rolujeme tu šavarmu. Takže spolu. No, mě se úplně nezdá spolu, ale ok, no. Ještě vodku chci další. Asi. Brexit se. Co jsme mu tam dali? Však jo, tomu to dej. Hej. Kamo, tak mu to dej mu to ty. No tak to mohl říct dřív. No, jako přesně. No, tady máš to kafe. Here's your shawarma, still hot. Tam on vyleze určitě. Finally, On vyleze. Jdu radši od něho pryč. Tak dobře, nevylezu. Počkej. A já jdu tak ne. Ty jdeš, aby tě lekla. Kam jdeš? Já jdu. Už jde nějaká borka, počkej, já jdu se kouknout. Tam je to dítě. Za mě je v pohodě, ale... Ok, ona je v pohodě,
tak jí to udělej. Lidi, čumte, tady je to dítě. Aha, tak už není. Bro, u nás má pršet, kámo. Vše. U nás taky. Kámo, jak to? Cože v pohodě, ne? Jo. Však je pro v pohodě. Čau, kámo. Tam zase prolezl ten dědek. Já jsem se lekla, kámo. Salsičko si z něj udělám. Dělám nějaký brain dance. No to co to je? Tak ten je divný. Však jo, zavři mi. Make my brain explode. A jak mi šavaru mu chystáš? Já mu zavřu. Jo, tak jo, radši zavři. Já jdu radši od toho týpka pryč, jo? Proč? Běž ty, jo? A proč? Běž za ním. Ne. To Jo, nejdu. běž, on tě nesežere. On tě nesežere. Tak tam běž ty. No. Hej, ale už mám svý kosu. Asi mi ho došel. Jo, to dělat neznám. Asi jo. Kosa, Se jdu podívat na kameru. Však na něm je ten dědek. On tam reálně není, tak zavírám. On je na něm nějaký ten debil, že jo? Jo. Bro, proč ze zadu máš toho koně železný něco? No to je jedno. Ale koukej, nech se stáň. Ježíš, až tam ten grill se nehýbe. On tancuje, ten grill. A jo. On zase někdo čuká, ale to je jedno. To je jedno na otevřu. Otevři. Ne, tak si ho otevři samo. Ne. Tak už vidíš. Já. Yes. Tam se tady nikdo nechodí. Já jdu otevřít. Někdo to není. Myslím, že by to někdo sežral. Takže jak tady duchové, nebo vidivní lidi. Jo. Takže jak tady napište do komentáře, ať sežerou divní lidi Lucie. Proč, bro? Ano. Ježiši. Teď ti budu říkat Dinda. OK.
Napište lidi do komentáře, jestli znáte Dindu. Jo, znají. A tady pro nikdo nechodí. Já nevím, proč tady nikdo nechodí. Asi by dokončil asi tady tento drill, nebo co to je. Nechci, nebo ten obchod asi. Asi. Tady jede to auto. Jelo. Auto tady je. Tak počkáme ještě minutu. No, za chvilku bude minuta, minuta přijde. Lidi, já vám něco ukážu. Svědečko, to tak dlouho vy mluvíte strašně. To není možné. Prosím. A počkej, bro. Tady už nikdo není, no. Právě. Tak to je asi všechno z dnešního videa. Jo. Asi. Takže pokud chcete víc pokračování, tak napište o nejlepší video na světě, jo? Jo, a pokud nebude 10 na tady tom videu 10, no 5 lajků. 5 lajků. Zasítil. Jo. Tak jo, čau. Čau.